Jan Antonín Duchoslav neboli Vicky Cabadaj zdědil na pražské Ořechovce vilu a my se za ním jdeme podívat. Dobrý den. Buďte vítáni. Vy jste tady vyrůstal. Já jsem tady vyrůstal. No. Jaký máte vzpomínky na dětství tady na Ořechovce? Řekl bych, že ty nejlepší, ale obecně jsem zjistil, že i lidi, kteří měli hodně těžké dětství, a to já jsem neměl, tak vzpomínají na dětství jakože v dobrým. Až teprve později z nich vypadnou nějaké věci, že to zas tak dobrý nebylo. Takže všichni vzpomínají v dobrým vlastně a že měli úžasné dětství, říkají, a já jsem měl úžasné dětství. No a pak jsem tak jako chvíli bydlel tady, chvíli jsem bydlel v druhém domě, který máme tady o kus dál na Ořechovce. Chvíli jsem bydlel u babičky s dědou, tady ty měli být zase vlomený kousek odsud na Ořechovce, takže já jsem se tady furt jako motal celý dětství, vlastně celý život. A bydlíte teď tady? A bydlím teď tady, tak. A co s tím budete dělat tykon dál do budoucna? Jaký jsou plány? No, plány jsou veliký, že jo? Plány jsou veliký, ale je to prostě strašně finančně náročný a vlastně v tomhle okamžiku nemám hotový ani stavební povolení. Takže ten projekt předpokládám, že bude v řádech set tisíc a samotná stavba je někde, a tady bohužel se jedná o stavbu, to není jako, že se vymaluje, a že se třeba předělá nějaký vnitřní zařízení, ale opravdu se bude muset hodně bourat. Takže je to takový, na tehdejší dobu to bylo nobel, na dnešní době je to velmi nekomfortní. A z jakého je to roku ten dům? Ten dům je z roku 24 a v roce 27 tady dělal dědeček nějakou drobnou přestavbu. To znamená, že si vykopal tady pod částí, která nebyla podsklepená, tak tady vykopal kanceláře a další sklep a ještě nějakou chodbu a takovýhle věci. A posunul tady zeď a já chci do budoucna tu zeď zase vrátit na to původní místo. A původně jste tady bydleli tedy jenom jedna rodina v celém domě? Ne. Vždycky jsme tady bydleli dvě rodiny a dokonce, když jsem se já narodil, tak tady ještě nebylo oddělené schodiště a ty byty vlastně nebyly oddělené, byly spojené přes společnou halu. Ale halu ne ve smyslu, jak si dneska představím halu, ale to byla prostě obývací hala jako salon, kde se dali přijmout i návštěvy a odkud vedlo schodiště prostě do těch soukromých částí toho domu, že jo, tady ten spodek byl veřejný, tady byla kuchyně, byl tady obývák, prostě tady pokoj pro hosty a tamhle něco, jaký pokoj, zase nějaký. Pro služku a zahradníka. Ne, služka Mařka tam měla byt tadyhle odsaď asi 300 metrů v jiném domě, který taky děda postavil, protože děda tady postavil těch domů několik. Akorát, že bohužel nebo bohu dík je před válkou všechny prodal. To je řekl, že pro Němce stavit nebude. Tak prodal úplně všechno. A děda byl architekt nebo stavitel? Děda byl stavitel. Mm-hmm. Prodal úplně všechno, včetně dvou činžáků v Dejvicích. Prostě úplně všechno rozprodal. Všechno. A vyplatil celou firmu a všechny dělníky na 5 let dopředu. Protože řekl, že pro Němce stavit nebude. A zavřel firmu. A všichni žili z úspor. To znamená, že když pak jako konečně přišla revoluce a mohli jsme něco dostat zpátky, jak jsme dostali úplný prd. No tak úplný ne, ale něco tak jo. Tak tohle jsme celou dobu měli, že jo? Takže jasně. Nám vrátili pár pozemků někde kolem Litomyšle a to je všechno, co se vrátilo. Jak tady dlouho bydlíte? No já tady bydlím skoro 58 let. Ale s přestávkama? Jasně, s nějakýma přestávkama, když jsem třeba žil v Benešově se svou ženou a dětma. A měl jsem pronajatý tamhle byt, že jo, dokud byl otec živ. Ale jinak za to kolem a kolem, tak úředně jsem tady opravdu už skoro 58 let. No. A teď, za poslední dobu? Teď jsem tady asi 2 roky, no 2,5 roku. A ještě jsem nevybalil ani všechny krabice. Je to hrozný, protože vím, co mě čeká, vím, v jakém stavu ten byt je, jak je prostě málo funkční nebo špatně funkční. Už jsem se o tom zmiňoval. Rozvody prostě všeho. Trubky na vodu nejsou izolovaný. Že? Má železní trubky, které čekám 3 minuty, než mi přiteče teplá voda. Je to hrozný. Já se živím primárně teďka tím, že dělám vodu, dělám vodní hospodářství, od vyhledávání zdrojů vody až po čističky odpadní vod. Mám vedle toho, to jsem zaměstnaný, vedle toho mám firmu, která prodává nádrže speciálně
nebo ne speciálně, ale mimo jiné i na vodu. A takže s tou vodou furt pracuju, jsem takový jako v tom směru, nevím, ekologický, spořivý, prostě mám z toho respekt, vím, jaká je situace, vím, jak ta voda není, jak to bude velký problém. Vím, že jestli něco neuděláme, tak se povedou strašné války kvůli vodě. Kvůli ničemu jinému. Jako nahradíme ropu, nahradíme zimní plyn, nahradíme všechno. Nenahradíme vodu. A kvůli tý se bude válčit a bude se vraždit a bude to strašný. A to lidstvo prostě není schopný vzít rozum do hrsti a tomu nerozumím. Já dělám speciálně úspory vody. A já si tady musím otáčet minutu vodu. Abych měl jako teplou vodu, abych si umyl ruce nebo abych se osprchoval. No to prostě, to je, pro mě je to strašný. Mé srdce krvácí. Mé srdce ekologa krvácí. A co byste lidem doporučil? Když u toho pracujete, jste u zdroje? Dvoje rozvody vody. Užitkovou, pitnou. Pitnou využívat opravdu jenom na pití, na vaření, na takovýhle věci, na sprchování. Dobře, jasně, na sprchování, ano. Ale splachovat záchod pitnou vodou, to je zvěrstvo. To je strašný, jak to ty lidi můžou dělat. A přitom nám ročně na metr čtvereční spadne v průměru v republice 0,5 kubíku vody. To je strašně moc. Nějakým způsobem to využívat potom dál? Od zálivky zahrady, splachování, praní. Jednoduchá, lehká a levná úpravna vody, která tu vodu upraví do toho stavu, tu dešťovku, že se s ní dá prát. A kromě toho, že použiju vodu, kterou nemusím platit, protože mi padá z nebe zadarmo, tak je to měkká voda, takže se v ní lépe pere. Potřebuji méně chemikálií, pracích prášků. A ještě mi to méně ničí ty stroje. Takže vydrží díl. A ty lidi to nechápou, co je na tom k nepochopení. Oni to možná pochopí, ale teď třeba někdo z paneláku, jak by nazbíral tu vodu. Jo? To samozřejmě, je jako... jsou... Ale zase, ty systémy se dají dělat. Dají se, z panelákových střech se dá svádět voda do nějaký centrální nádrže a z té centrální nádrže může být rozvod. Já vím, že to při výstavbě stojí nějaký peníze. Ale tady už nejde o prachy. Tady jde o to, aby jsme vůbec přežili. Jako covid, to je poslední varování od přírody, od naší matičky země. Poslední varování. A jestli to teďka nepochopíme, tak přijde něco mnohem horšího. Ta země nás zahubí, protože ji překážíme, protože ji ničíme. A je to bohužel tak. A já totiž věřím, že celá země je vlastně živá bytost. Já o tom přemýšlím. A my jsme součástí toho celého, toho celku. A tak jako, já nevím, tak když nám něco je, tak se toho zbavíme. Že? Když nám něco škodí, tak se toho zbavíme. A ta země s náma udělá to samý s lidstvem. Protože musíme začít sami od sebe. No, každý musí začít od sebe. Prostě není důvod svítit zbytečně, mít puštěnou vodu zbytečně. Kromě toho, že mi tady minutu teče, prostě nemusím sedět v 23 stupních, protože mi stačí 19. Že? Je to jenom o zvyku, o tom, jak se člověk chová. Veškerý odpadky třídím důsledně. Nevynáším to, to jsem línej. Tak máte místo to kam dávat? No nemám právě, tak se mi to hromadí v kuchyni a pak to musím tadyhle, pak když už to fakt není možný s tím nic dělat, tak pak to teda naberu. A většinou teda k tomu zneužívám ještě děti. Že? Když tady mám kluky, tak mi musí pomoct a jdeme tadyhle 50 metrů vynést ty odpadky. Tak to dáte. Není ani 50, to je ježišmarja. Mně se je hromaděj láhve od vína, mám rád víno, a jiný sklo a nejsem schopen ho narvat třeba do košíku a odnést ho tam. Že? Pak přijdou kluci a teď tady pomáhají odnášet ty flašky a to je hrozný. To je od sousedů. Já se vrátím k těm plánům tady s tímhletím domem. Co teda, jaký jsou ty představy? Tak vzhledem k tomu, že je to koncipované jako jednogenerační. A žijou v tom dvě generace? Žijou tady nejenom dvě generace, žijou dokonce minimálně dvě, už tři generace. Ale je potřeba to rozdělit, opravdu jako rozdělit. A to se bude muset udělat stavebně. Takže já bych rád tady udělal, dosáhl schodiště úplně
jinde, ne uprostřed domu, který rozděluje prostě tady to moje přízemí, takže já tady mám obíhačku, že jo, to nemá prostě jasnou komunikační linii ten byt. Oba dva tím získáme nějaký prostor a chci předělat celý suterén tak, aby měl vlastní vchod z ulice. To znamená zbavit se zase schodiště tady z přízemí vlastně do suterénu, přičemž suterén je vlastně přízemí v postavení nebo poloze ulice, tak je to vlastně přízemí. Tak tam chci vytvořit zase zpátky nebytový prostor, tak jak to bývalo za dob mého dědečka. A zůstanete tady bydlet? A chci tady zůstat bydlet. No. Uvidíme, jak se bude dařit. Tak když se bude dařit méně, tak půjdu do toho suterénu bydlet. I ten je luxusní. A ne, luxusní bude, až ho udělám. Ale bude to standardní, prostě 2+1. Je tady hromada starožitného nábytku. Jak se k němu stavíte? Máte rád starožitný nábytek nebo spíš už ten modernější? Já jsem obklopen starým nábytkem, vlastně vyrostl, takže já k tomu nějaký vztah mám. A na druhou stranu mě se koncepčně sem úplně nehodí, takže já chci zachovat aspoň něco z toho. Což jsou třeba tyhle ty dvě vitríny a tenhle ten jídelní stůl, který pak musím nechat restaurovat a zachránit ty křesla. Ale to je opravdu velká hudba budoucnosti. Nejdřív musím obkopat celý dům a odizolovat ho. Tím musím bohužel začít, což bude největší oprus. Protože zničím i tu už tak dost zničenou zahradu, tak ji dodělám úplně, dorazím. Ale musí se to opravdu obkopat komplet celý a udělat izolace, což bude hrozný. A jak to vidíte časově? Já vůbec nevím. Já nevím. Já už jsem říkal, ještě nemám stavební povolení. A ještě nemám hotový projekt, že, na kterým se teda už začalo nějakým způsobem pracovat, ale ten stojí taky spoustu peněz. Stavební povolení bude samozřejmě běh na poměrně dlouhou trať. Ořechovka je památkově chráněná oblast. Tenhle dům naštěstí je snad nejhorší na celý Ořechovce, takže má nejmenší hodnotu pro ty památkáře. No ne, to je v těchto souvislostech je to hrozná klika. Jo. No pozor, to jako paní architektka na Praze 6, když viděla, když jsem jí označil dům, o který mi jde, tak řekla, jo, ten stojí úplně za, takže s tím si můžete dělat, co chcete. Jo. A já úplně spadl kámen ze srdce. Děkuji dědečkovi, že postavil tak blbej dům. Takže v tom snad, ale samozřejmě nad těma malejma památkářema jsou ještě ty velký památkáře. A zatímco tady na šestce jako relativně byli vstřícní a chápou to, co chci s tím provést a proč to chci udělat a jsou schopní to akceptovat, tak se obávám, na koho narazím na těch velkých památkářích. To znamená, a tak já myslím, že vy stejně chcete nechat, jako nechat ten původní genius loci, který tady je. To samozřejmě chci v každém případě zachovat, včetně materiálů. To zachovat chci, ale jsou tady zásahy, s kterýma bude problém. A to je třeba přestěhování toho schodiště. A to problém bude. To prostě vím, že bude problém. Takže přesto, že jsem na to nějaké jako předběžné kývnutí, že pokud ten projekt bude správně zpracovaný a bude to nějak vypadat, takže asi mi v tom nebudou úplně bránit, tak samozřejmě nevím, jak se zachová ten velký památkář. No. Tak my budeme držet palce. No,